Čau lidi, tady je opět Radek Banga, vítejte u mýho dalšího videa. No a dneska se budeme bavit o něčem velmi zajímavým, o tématu strachu, především o tom nepřirozeném. To byste se divili, jak takovým nepřirozeným strachem dneska lidé často trpí. Předem vám děkuju za odběr tohle kanálu, dejte si zvoneček, aby vám chodili upozornění, že mám nová a nová videa a pojďme na to. Strach bych rozdělil do dvou takových základních kategorií. Ten první typ je strach přirozený. Takový, který je součástí našeho pudu sebezáchovy a stvořila ho sama příroda. S takovým strachem nemusíme dělat vůbec nic, naopak ponechme ho tam, kde je, protože nás chrání. Pak tu máme ale druhý typ a ten je velice nebezpečný. Ten už s přírodou jaksi nemá úplně nic moc extra společného. Je totiž součástí toho, jak si ho stvořilo samo lidské vědomí, respektive i jeho podvědomí. Tenhle ten nepřirozený strach je trošičku jako takový červotoč, který se vám prostě zažere jako do hlavy a on vás nenechá bejt. On má potřebu neustále do vás prostě hustit ten strach, neustále si ho opakovat, neustále vám ho předhazovat a dojde to někdy tak daleko, že vy už máte pocit, že s tím prostě zkrátka neumíte nic udělat. Takže se tady teď nabízí jednoduchá otázka, co s tím, jak z toho? A rovnou vám na začátku řeknu, že dostat se z takového nepřirozeného strachu není vůbec jednoduchý a mnohdy to bývá opravdu na velmi, velmi dlouho. Pokud ale máte pocit, že teď jako víte přesně, o čem mluvím, když říkám nepřirozený strach, červotoč, jo, jede mi to furt v hlavě, tak vám říkám rozhodně s tím začněte něco i hned dělat, protože čím dřív to začnete řešit, tím lépe. A čím později to uděláte, tím hůře se s tím budete v budoucnosti vypořádávat. No a pokud se díváte na tohleto video, tak už jste udělali první krok. Za to vás chválím. Teď vám nabídnu první takovou pomůcku, jak tomu můžete malinko pomoci. Já vždycky říkám, že nejdůležitější je ten problém popsat a uvědomit si ho. Takže za A mezi nepřirozeným strachem a přirozeným strachem je jeden zásadní rozdíl. Víte jaký? Podle designu přírody, který je starý už miliardy let, totiž přirozený strach vždy reaguje pouze a jen na aktuální reálnou hrozbu. Takže například představte si, že vás napadne nějaká prostě dravá šelma, chce vás zabít, ví, teď vidíte, teď je prostě před váma a víte, že prostě teď jste v ohrožení života. Co udělá váš organismus? Bum, mozek vám nastřelí hlavou nějakýma prostě hormonama, rychle bum, adrenalin prostě, všechna energie jde do končetin, vy buď to prcháte, nebo prostě bojujete a všechno je to nějaký přirozený proces, vy dostanete prostě na jednu hrozný energie prostě a vyčerpáte jich strašně rychle. A takhle je to vlastně přirozený, ten design přírody je prostě takhle pro každou bytost, ať už je to prostě nějaký malý hmyz, nebo je to prostě pud sebezáchovy a takhle je to v pořádku. Je to aktuální hrozba, čili já to vidím, vidím to svýma smyslama, že to tam je. A to je ten rozdíl. Nepřirozený strach totiž výhradně reaguje na hrozbu, která tady není. To znamená, já ji nevidím svýma smyslama. Ta hrozba se děje pouze a jenom v mojí hlavě. A to je nutný si jako první uvědomit. Kdykoliv to tedy na vás přijde, tenhle ten nepřirozený strach, vy si musíte jako první říct, to není reálná hrozba, to se neděje. A nepřirozený strach se vám snaží vnutit dvě takový slova. Co když? Co když se mi nevozývá moje holka? Co když prostě ji někdo znásilnil nebo zabil? Co když ji unesli mimozemšťani? Rodiče mi neberou telefon, oni určitě měli nahoru. Mně se nějak špatně dejchá. Co když mám nějakou vážnou nemoc? Oh my god, já to určitě nezvládnu, co když propadnu? Co když? Ne, ta palice vás prostě nenechá na pokoji, ona vám to bude opakovat od rána do večera furt dokola, dokovat z toho prostě nestvoknete. No a tady vám dám druhou radu. Všechno, co když, musíte okamžitě odstranit ze svého života.
Co když, který se zakládá na něčem, co se vám stalo v minulosti, je hrozba, která už se neděje. To znamená, neděje se to teď a vy si to musíte uvědomit. Je to něco v minulosti a to, že to bude neustále člověk probírat a promítat si to, to ti nepomůže. To jenom tu věc zhorší, ty se tomu budeš jenom prostě piplat a jediný, co uděláš, je, že se ten problém bude zhušťovat, zhoršovat. Vůbec to nepomáhá. Musíte si umět uvědomit, že minulost není tady a teď. Minulost už neexistuje. Je to jenom něco, co je ve vaší hlavě, jako vzpomínka. Pokud se vaše co když týká budoucnosti, tak je to zase o něčem, co není. Není to aktuální hrozba. Je to něco, co se ještě nestalo. A tím se taky nemá smysl moc zabývat, protože to vám taky nepomáhá. Co když neudělám maturitu, co když propadnu, co když spadnu, co když se zabiju, co když budu mít rakovinu, co když blablabla. Ale ty věci se nedějí, oni nejsou aktuální. Je to hrozba opět taková, která není, neexistuje. Jen si to představ, že se celý život budeš bát něčeho, co se třeba s největší pravděpodobností ani nestane. Teď to je přece taková škoda. Tolik času plýtvat na tomhle. Doufám, že s tím souhlasíš. Asi vás teď zajímá, jak takový co když v hlavě prostě vypnout. No, to je na tomto nejtěžší, ale přece jenom existují pomůcky, které vám to můžou malinko usnadnit. Pomůcka číslo 1. Dělejte takové věci, které vás velmi, velmi silně a intenzivně dostanou do aktuálního času, čili tady a teď. Můžete třeba začít dělat bojové umění. Věřte mi, že když stojíte v ringu a máte boxerky a proti vám někdo stojí a je rozhodlý vás jako opravdu sejmout, tak žádný co když v hlavě prostě nemáte, protože na to absolutně nemáte nárok. Nemáte na to čas, protože tam se dostáváte do toho, jak bych řekl, do té aktuální hrozby. Je to trošku terapie šokem, ale mě to třeba pomohlo. Díky bojovým uměním jsem třeba a začal dělat takovou šílenou věc. To jsem dělal, když to bylo fakt nejhorší, že jsem zavřel oči a snažil jsem se schody sejít pospátku, po čtyřech. A věřte mi, jak to tělo vůbec jako nezná tuhle tu situaci, tak najednou vy se musíte tak koncentrovat na ty pohyby, že vám vlastně ten mozek vůbec jako nedovolí přemýšlet tu chvíli. Jediný o co, zase jo, dostal jsem se do nějakého extrému, ale jenom říkám, že ta terapie šokem malinko jako pomáhá. Nejde o to riskovat, já jsem nikdy nedělal nic riskantního, ale dělat něco, kdy vy si nemůžete dovolit přemýšlet a to pomáhá. Čili rozhodně dělejte nějaký sport. Sportujte, protože to vám vždycky strašně moc na tu paleci pomáhá. Prostě nějaká aktivita, kterou děláte tady a teď v této současné aktuální realitě. Pokud máte s tímhle nepřirozeným strachem problémy, zaměstnávejte svoji paleci, jak jen to jde. Snažte se prostě koncentrovat ne sem, ale prostě ven. Na to, co vidím, slyším, jděte na zahradu, kopejte prostě díru do země, dělejte prostě všechno jenom proto, abyste nemuseli příliš přemýšlet. Aktivita. Tím, že budete sedět doma a budete prostě říkat Ježiši Maria, já se z toho v životě nedostanu a budete se litovat, to vám nepomůže. Pokud to zkusíte poprvý nebo podruhý a ono vám to jako moc nepůjde, tak fakt jako nespěchejte nikam, je to úplně normální, že vám to klidně nepůjde i měsíc, musíte být trpěliví. Jo, ne, že to prostě hned vzdáte, prostě jděte pomalu, ale jistě malýma kručkama, ale hlavně, abyste měli ten cíl, že to v té hlavě chcete vypnout. Tady speciální vsuvka pro ženy, holky, které v určitém věku začnou užívat antikoncepční pilulky. Dávejte si na to pozor, byť gynekologové jako tvrdí, že to tím není. Já už jsem zažil mnoho případů a vždycky tam ta antikoncepce byla. Dávejte se na to pozor, kdybyste měli takovéhle potíže třeba i s depresema a měli tyhle ty strachy podivné v podvědomí, může zatím i stát ta antikoncepční pilulka. Rozhodně to proberte se svým gynekologem a minimálně třeba můžete zkusit změnit alespoň tu antikoncepci za něco slabšího, protože oni mnohdy prostě nasadí takové antikoncepce, které jsou třeba na vaší váhu zbytečné, zbytečně silné a pochopitelně, že ten účel chápu té antikoncepce, ale na druhou stránku prostě myslím si, že to je furt jako pilulka, která není úplně dokonale prostudovaná a mělo by se s ní jako zacházet dost opatrně. Jenom pokud takový problémy máte, může tam být i tato souvislost. No a víc vám toho asi úplně moc neporadím.
V některých případech možná už stojí za to navštívit psychologa, v těch nejhorších už i psychiatra. Za to se vůbec nestyďte, prostě tyhle ty podvědomí strachy se opravdu vypínají velmi těžko, ale myslím si, že když se pokusíte být tady a teď, tak minimálně to můžete utlumit tak, že vám to nebude vadit a bude se vám žít určitě mnohem lépe. No a třetí pomůcku, kterou vám dám, kdyby náhodou jste s tím měli zase problémy, tak neváhejte a třeba si pusťte tohleto video ještě jednou. Třeba vám pomůže. Děkuju vám moc za vaše komentáře, třeba mě zajímá, jestli třeba trpíte nějakým bizarním strachem, než bych se k tomu chtěl posmát, ale někdy je to docela šokující, čeho se vlastně lidé bojí, to je zvláštní. Takže budu rád za vaše názory a komentáře, díky za odběr tohle kanálu a potkáme se na Instagramu, nebo tady na YouTube, nebo na Facebooku, nebo na TikToku. Mějte se krásně, čau.